A máme tu po roce uspěchané Vánoce. A kdo čekal, že to neřeknu, ten se šeredně splet. Zdravím, přátelé. Tak rok se s rokem sešel, ale ne, to už jsem vlastně říkal. Letos bych to přání chtěl pojmout trochu jinak. Takže všem, kteří přečkají ten konec světa, co má být tento pátek, přeji, aby pod stromečkem našli to, co si přáli. Na Silvestra to nepřehnali moc pitím. A na nový rok se všichni zase sejdem. Možná ne, jdu, možná ve škole. Kdo ví? Tak šťastný a veselý. Letošní rok byl na aféry opravdu pestrý. Nejenže v Česku byla prohibice, to znamená žádný alkohol, žádný ožíračky. A to jenom díky našemu sponzorovi Likérky Drak. Opravdu nevídané Vánoce. Takže si dáme. Procent Likérka Drak. Tak na viděnou. Kdo zasnul? Haló? Je tu někdo? Haló?